Nejvíce nás zaujalo, když nám paní Dagmara začala vyprávět o tom, jak jejich sousedé Mandíkovi ukrývali pana Morávka z obrany národa před gestapem. Ta paní Mandíková, co tam bydlela, ty manžele, tak najednou zalejvala kytky a vykoukla ven. Na tom rohu bylo německý auto, vyskákali gestapáci, vojáci, a ona se řekla, no tak tam k ním hned, oni vysílali do ciziny, tak byl tady dva z nich těch, už byli začený, dva už chytli, ale ten jeden, ten Morávek tady zůstal a zůstal tady ten Peltán, to byl ten radista, který to zajišťoval s vysílačkou, no tak co udělali? Museli okamžitě zmiznout, že? Protože oni obsadili celou ulici. Horní, vyšší, celý dvůr, plno jich to. No a teď prohlíželi každý dům. To se tenkrát domy nezamykali. Takže oni doběhli, oni všechno položili, měli oblečení železničářský, že se převlíkli, utekli, ale utekli, chtěli dolů ke správci, my jsme měli domovníka v každém baráku a ten musel těm Němcům otvírat balkonky správce, aby je pustil oknem, protože do ulice nemohli, protože ty už byly obsazeny gestapáky. Asi je vám jasné, jak to s těmito lidmi později dopadlo. Paní Mandíková byla zatčena a pan Mandík byl zastřelen na Kobyliském popravišti. Zeptali jsme se paní Dagmar na její životní motto. A ačkoliv pro ní období jejího dětství i dospívání muselo být nelehké, odpověděla k našemu překvapení naprosto úžasně. Já jsem ráda, že už jsou komunisti pryč. To je jedna věc. A i když jsou tu věci, které se mně taky nelíbí, ještě lidi by měli být k sobě trošku upřímnější, lepší. Nemyslím lepší, nemyslím, že jsou na mě zlí, nebo že by byli zlí, ale tak nějak se chovají, tak nějak prostě si myslej, ono šidilo se před tím, že jo, všelijak se to... Já jsem taky měla potvrzení na ty potravinové lísky a neměla jsem je dostat, ale já nevím. Takže vám řeknu, už je mi tolik let, už je mi 84 roku. A mě se tu pořád líbí.